A nyní, dámy a pánové, je mi ctí a velkým potěšením přivítat jedno z největších českých herců. Pan Luděk Munzar! Pane Munzare, s určitým úžasem, ale neradostným jsem zjistil, že teď sice se blíží nový film Nevinnost, kterým budete hrát, ale že to je asi 23 let nebo 25, co jste ve filmu nehrál. Možná díl, ale to, no tak, to tak je, no. No ne, ale tohle zase taky nebude nějaká, to je takový, on pan režisér Řebejk našel odvahu a... Obsadil vás. Zavolal mě. Chtěl, no ne, abych byl ještě starší, než jsem. No. Já vím, ale tak normální to není, ne? Jo, ale já jsem o tom už nikdy nepřemýšlel. No tak vy ne, já to chápu, tak samozřejmě byste si tak mohl říkat, budou chtít, budou. A chtěl někdo? No jednou jo, to nějaký pan režisér, to bylo o tom Heparinovým vrahovi a já jo, jsem to ale... Tak mě teď, oni mají takový teďka ty nový názvy, casting, messenger, ano, a on, ano, co všecko. Ano. Tak jsem říkal, aby na mě mluvil česky a tak, a on mě zatelefonoval, že by mě poslal scénář urgentně a abych si tam přečetl tu roli toho ředitele nemocnice, tak jsem čet a pak jsem zjistil, že to je 4 věty, tak jsem mu řekl, že si na to můžou vzít kompart, že to budou mít lacinější a že já jim to zatelefonuju, ten text potom třeba. Jo, ale my se tady můžeme podívat na malou ukázku z té Nevinnosti. Je pravda, že samozřejmě... Co to je? To je bramborový salát, to máš rád, tati. No dobře, a proč je tam ten hrách? To je hrášek, tati, Tereza ho tam má ráda, promiň, já jsem zapomněla, že ho tam mamka nedávala. Ale já ti to vyberu, chceš to vyndat? Ale prosím, já jsem malý dítě. Já ti to nakrájím. Ne, dobrý, jestli je to moc tuhý, tak mi to radši nedávají. Je kuřec, je měkej. Tak co je novýho na klinice, Tomáši? Co myslíte, pane profesore? Co pan kolega Šimek? Či s primářem? Ty asi myslíš, tati, profesora Leberne. Tati Šimek už je 2 roky po smrti. Pamatuješ, jak jsme byli na tom pohřbu? Tak tam hrála ta jeho snacha na housle úplně příšerně, pamatuješ? Na housle? No. To je hrozně, já nevím, mě tahle protéza tak strašně tlačí. Každý sousto, to je utrpení. Tak to je z Nevinnosti, která bude v lednu nebo kdy, ale víte, není to normální. Tady takový herců, jako jste vy, moc není. Tady není moc herců, který odehráli takový role jako vy. Tady není moc herců, který je odehráli tak jako vy. Takže je strašně divný, že vlastně najednou přirozeně ty režiséři nemají tu potřebu si říct, pojďme, tohle by mohl hrát Munzar. A já jsem o tom přemýšlel, čím to může být, jako že by na vás zapomněli, to si neumím představit. Ale já si to myslím, že asi jo, a pak někdo, nevím, ale to jsou takový dohady. Já jsem opravdu o tom nepřemýšlel nijak. Prostě já jsem si svoje odehrál, přišli noví režiséři, mají svoje herce a tak dále. No tak já jsem neleštil kliky tenkrát a nebudu je leštit. Teďka v herectví je především o nabídce a poptávce. Když ta poptávka není, no pravda. Tak přece nebudete. Já si nemyslím, že vy byste někdy klepal na dveře, jako někteří kolegové, kteří vědí, kdo co píše a když nevědí, tak si to rychle dozvědí a obsadí se. To ne, tak to už jsem se takhle narodil. Je pravda, že vy jste vždycky byl a jste reprezentantem takového mužního typu. Děkuju. Českým herectví, těch moc není. A může to být zároveň, si myslím, možná i příčinou třeba těch komplikací, že nepůsobíte tak vlídně, přátelsky. Ahoj, Luďané, tohleto, no tak to kamarádství, vy jste takový jaksi pevný, jsi sám pro sebe a oni ty režiséři někdy jsou slabší, jak si bych řekl, z hlediska osobnosti a říkají si, on mě nemá rád, nebo je takový nepříjemný. Ale asi na tom něco bude, to mě kolikrát Jana, moje žena, říkává, že ona mě dělá advokáta, že když takhle ještě jsme někde seděli, nebo bylo tam víc lidí, říká, on ten pan Munzar musí být strašně naštvaný, on je zlej. No. Ona říká, ne, to je absolutní znak pohody, když nemluví, no. No tohle to. S vaší paní jste ten příklad těch, co to nepodepsali, antichartu, že jo? A přesto ano. Se pak píše, ale že jste ji podepsali.
A to já jsem se taky divil. Že jo? No, proto radši spolu ani nebydlíme. Na to, že máte partnera teda? No možná máte pravdu, možná, že teďka po pořadu zjistím, že už žádného nemám. Pani, na vás ještě lidstvo není připraveno. Nedávno jste překvapivě udělal přece jenom představení, dá se říct, ve Viole k výročí 100 let narození Františka Hrubína. Ano. A to je druhá zajímavá oblast, že vlastně dělat poezii jako takový je ohromný problém, ale vy jste ji aspoň pro mě vždycky dělal právě mužně. Že jste nebyl ten rozbředlej herec. No děkuju, já jsem nenáviděl na škole jeden předmět, který se jmenoval umělecký přednes. Prostě to slovo umělecký přednes, to je něco hroznýho. To prostě, když se řekne recitovat, tak mě takhle se zvedají chlupy na mě, no, protože slyším tu lirickou, jak to putuje od Košic až po až do všech divadlech. A pak taky byla jedna herečka, no, tak herečka recitovala, že ještě to vlasama, jde. No přece poezie je něco tak strašně intimního, tak blízkého, že to má být s ostychem. Jan Skácel říkával, poezii si má člověk číst pro sebe, v tichu. A když už najednou třeba chce říct něco nahlas svý milence, nebo mamince, nebo někomu blízkému, tak to pro Boha jenom, ať to jenom přečte po smyslu. A tohle je mně blízký, protože si vybírám ty verše nebo ty básníky, kteří to napsali za mě, čili něco, co jsem si já myslel, cítil a tak dále. No a s tím panem Hrubínem to je, já vám to říkám naprosto upřímně, já jsem z toho trošku dost zděšený, protože já jsem tu nabídku přijal od pana Tamchyny, který někde koncem května nebo začátkem června mě nabídl, jestli bych ve Viole neudělal pořad ke stému výročí narození básníka Františka Hrubína, protože jsem hrál v jeho hrách, byli jsme přátelé, dokonce jsme si tykali a letití přátelé. A já jsem tam kdysi tu jeho romanci pro křídlovku dělával, ještě za pana doktora Vladimíra Justla. No a jsem říkal, ale to je celý, já už to nevím, já už jsem 20 let nebyl před lidma, ale tohle to já vám nemůžu odmítnout, protože to je taková pokorná služba vzdát úctu a hold velkému českému básníkovi. Tak jsem to takhle se s paní ředitelkou Viklickou a s ním dohod. No tak jsme 14. září udělali takový první představení, no první večer a 17. To bylo přímo na narozeniny pana Hrubína, jsme udělali druhý večer. No a ono to bylo vyprodaný a už je vyprodaný únor a oni to pořádali. Já jsem říkal, to nejde, to nemůže být repertoárový představení. A já už jsem 20 let mezi No, před lidma takhle nebyl. Včera jsem zrovna měl takový, a oni to prej udělají, vyhlásej před prodej a tam jsou lidi fronta prej až na to, na národní třídu. No ale pane Monzare, fronta na poezii. No, mě to udivuje a já jsem tomu ale strašně rád, že to no, tak to je. Bodej, no tak to je div. To je. A to je teda spojení Hrubína s vámi s dovolením, to je velký dár. Já si toho vážím a to nějak nezlehčuju, ale říkám, že jsem z toho trošku zděšený, protože pochopte, já jsem se s tímhle nesetkal, já jsem byl dědeček, jsem dědeček z povolání, tím jo. Jsem žil a teď vás vytáhnou z Modřan mezi lidi, no to je trochu. Vy jste byl vždycky taky takovej v tom svém herectví výlučnej, takže u vás mám velký podezření na určitou výlučnost vašeho vkusu, že si lpíte na svým. Koukáte se dneska na divadlo třeba? Už tak moc nechodím do divadla. Ne. A v televizi sledujete to? No ten seriál Divadlo žije, ne, to, ne. Tenhle druh perverze nemiluju. No ne, protože já musím vám říct sám za sebe, já nikdy nezapomenu například na vaše představení Artura Uje, kde jste hrál, protože já na to šel s tím, že to zas bude klasika, Brecht a tohle. A takový jsem k tomu měl despekt a tam jsem ustrnul jaksi obdivem a úžasem. Děkuju. A ono to jde i v té klasice, výborně, ostatně i Furianti vaši a tak dále. Ale myslím si, že dneska je to zase na druhou stranu zvrtlý, že dneska se jaksi divadlo jakoby stydí za klasiku. No, já si myslím, že se dneska dělají
na jevišti věci, které by se právě nikdy na divadle nesměly dělat. Jo? Že existuje, já mám smysl pro experiment, protože víte, když jsem přišel do Národního divadla jako mladý kluk, v podstatě to byla tenkrát revoluce, zděšení, jak můžou takovýhle člověka rovnou. Já jsem ani neměl jednu sezónu odbytou v Mladoboleslavském divadle. Mm. A pan režisér Krejča, pan režisér Alfred Radok mě tam pozvali a tak jsme dělali tenkrát taky takový, jako by se řeklo, moderní představení. Ano. Když jsme hráli Strakonického Rudáka, kde já jsem hrál hlavní roli, to bylo k 75. výročí otevření Národního divadla. Mm. Tam pan režisér Krejča měl dva pohyblivý chodníky, po kterých jsme chodili a tak dále. Já jsem jako Dudák odešel do světa, ale už jsem koncertoval u té princezny už ve fraku, že jo, všechno. To bylo tehdy hrozně revoluční a dosto lidí pobuřovalo, víte, ano. To bylo taky jako jiný. Čili proto jiný. Máte pochopení. Ale já tomu rozumím a má se experiment, každá generace má na to právo, ale prostě existují určitý zákony, musí umět mluvit především a musí ne si vymýšlet kraviny, že prostě já nevím, nebude v Lucerně lípa, bude tam jabloň a já nevím, co všecko a starý vodník bude mít kufr a bude se stěhovat. No tak proč dělají tuhle tu klasiku, která je právě půvabná, krásná v tom, že už mnoho generací neví, jak to ten Jirásek napsal, že jo? O čem to třeba je? A vykládat přes text nějakého dobrého dramatického autora nebo i Shakespeara, dejme tomu, svůj nějaký, abych byl jiný. No, teď přece smyslem divadla je vyložit, ukázat divákovi, učinit tělem to slovo, který napsal autor. A s nějakým názorem. To dirigent taky má partituru. Víte, a trojdobej, valčík se dá dirigovat. A nebo a furt to jsou tři doby. Jo, takže můžete vyložit luhy a háje jiným způsobem, všema způsobama, ale musíte respektovat. A je to omezený, tam jsou zákonitosti, tam je pět řádek a na tom jsou kulička, ty se nějak hrají. Musím dodržet. No ale tak, jakou vy máte představu o Národním divadle, kde jste hrál tolik let? Co myslíte, že by mělo být Národní divadlo? Já si myslím, že by to opravdu mělo být ne ouředně nebo statutárně, že by to měla být první scéna tohohle národa, protože to není jenom budova, která je tam postavená tak, jak víme, jak vznikla a tak dále, ale to jsou dějiny českého národa. Já mám do dneška k tomu pokornou úctu a to, že jsem tam mohl těch 35 sezon být vedle velkých slavných českých herců, z nich už nikdo není. To nebyli herci Národního divadla, to byli herci tohoto národa. A já jsem ze začátku měl jenom jedinou ctižádost nepřekážet jim. Já jsem skutečně pokorně stál v tom portále a koukal jsem se, jak to dělá. Jak se to dělá, ono, to je něco jiného, když hrajete takhle. Já to neodsuzuju na těch malých jevištích nebo těch alternativních. Máte lidi, můžete si udělat tohle všecko. Tohle na Národním divadle vypadá, že se šmrdláte nějak za jeden. Je to fyzikální zákon. Zvuk se šíří určitou rychlostí a musíte vědět, že jste tady a od vás na tu první galerii nebo na ten první balkon je to 70 nebo 80 metrů. A jestli začnu takhle povídat, tak tam k tomu člověku dojde jenom zhluk. A když se otočíte, tak za dváma není nic, tam jsou do třetího patra, tam visejí tuny železa, tahy, reflektory a tak dále. Čili naučit se technicky zvládnout ten prostor není legrace, aby to nevypadalo, že je to teatrální, aby to bylo přirozené. A za ty leta jsem přišel na to, že jsou určitý místa, kde můžete šeptat a že na takovým velkým divadle můžete udělat detail, jaký neuděláte ve filmu. Já to vím, protože když jsem tam režíroval, tak jsem si to i vyzkoušel. Záleží na tom, co je před a co je potom. Ale to nejdůležitější je to, že to musíte mít tady, že musíte mít srdíčko a musíte tomu věřit. Abyste přesvědčili ty lidi, kteří jsou chytřejší než jste vy a vzdělanější, aby vám uvěřili, že když máte na hlavě tadyhle plechový kroužek, že jste Jindřich V. a že s tím tupým mečem vedete bitvu a vyhrajete bitvu u Azincourtu. To fakticky není žádná legrace, jenomže to stojí sil a ono to herectví, já budu upřímnej, víte,
Ono to není povolání pro chlapa, ale když ho chcete dělat pořádně, tak byste měl mít sílu 10 chlapů. To se nedá odfláknout. No a já jsem se tam na tom jevišti, myslím si, neflákal, hrál jsem tam dost. A tak mě tam bylo strašně dobře a pěkně, když ještě žili všichni ti pánové. Ale vy jste odešel z vlastní vůle. Já jsem odešel z vlastní vůle, mě nikdo nevyhazoval. Já jsem odešel asi 3 roky před důchodem, protože nastoupili jiní, je to vlastně zákonitý. Po převratu, že jo? Ano, ale to nebylo z politických důvodů, to se divím, že mě tenkrát nevyhodí, ale nastoupila jiná poetika, jestli mě dobře rozumíte. Ano. Něco, s čím já jsem věděl, že nebudu souhlasit a že bych se trápila a sedět někde v rekvizitárně a v zákulisí a uplivovat jedy a chodit otrávený do toho divadla, no tak se mně zdálo čestnější a rozumnější napsat výpověď a odešel jsem, odtamtať pryč, jo. Ještě Pepiček Kemrdej mu pámu věčnou slávu mě přemlouval a nebyl jediný. A pak já to mám, to si nesu jako k umírání si to ponesu. Když jsme šli Pepička navštívit do nemocnice a odešli jsme a on si za 4 hodiny po naší návštěvě zemřel. Jak nás chytil s Janou takhle za ruku, ten vyzáblej člověk, ale smířený, vyrovnaný, takhle bych chtěl někdy jako že byl věřící, on byl na tu smrt připravený. A to mě zamrazilo a teď mě to mrazí, když to tady říkám poprvé v životě veřejně. Ludečku, Janičko, prosím vás, schraňte mi to Národní divadlo a vraťte se tam. A já jsem věděl, že mu to nemůžu slíbit. No, takže nebudeme mluvit na tuhle tóninu, protože já jsem na to byl hrdej, pyšnej, nebral jsem to jako samozřejmost. A vážil jsem si toho. A nebylo tam vždycky dobře v tom divadle. No. Jo, byly takový opravdu tlaky a tak dále. A neměli jsme to tam jednoduchý. Já jsem taky někde četl, vy jste, ono se to často vometá, kdo všechno podepsal tu chartu, tak vy zrovna s vaší paní jste ten příklad těch, co to nepodepsali, antichartu, že jo? A přesto se pak píše, ale že jste ji podepsali. A to já jsem se taky divil. Že jo? No, to... To bylo, čili bylo to k ničemu ji nepodepsat z hlediska toho, jak se o vás píše, ale bylo to důležité z hlediska toho, co jste opravdu začali. To bylo pro nás, to přece ano, nejde. Ano. No, takže já jsem to nebyl, když se bylo to velmi riskantní tenkrát, že jo? Tam byly ty jména napřipravený, ne? Byly, no a já pak vyšli Cibulkovi seznamy a taky, kdo podepsal antichartu a tam je celý seznam členů činohry Národního divadla, pak je tam takováhle pauza a napsáno, dále podepsali Jana Hlováčová, Luděk Munzar, Josef Kemr, Jaroslava Trzníková a Luťanský. A my jsme byli jediní, co jsme to nepodepsali. Ale já jsem to tak... Pravda je, že když to byla taková ta schůza, měli jsme do toho Národního divadla je to demonstrativně podepisovat, no tak já napad, co budeme dělat, já pamno jedem domů. Sedli jsme si do Wartburga, jeli jsme tím směrem, oni si mysleli ty ostatní, že tam jedeme. My jsme jeli do Modřan, seděli jsme před tou televizí, takhle jsme se drželi za ruce. Brečeli jsme lítostí, stezkem, když jsme tam viděli pana Vericha, pana Hegera, Danu Medřícko a všechny tyhle ty. A pravda je, že jsme měli tajnou domluvu s paní Helenkou. Byla tajemnice, vnučka paní Fischerový Kvěchovi, naše přítelkyně rodina, že když bude nějaký průšvih, že to tam bude smrdět, tak že nám zavolá, aby jsme prostě třeba se tam jenom takhle šmrncili po chodbě, no nezavolala, tak jsme si to odplakali, rozklepaný jsme byli, ale no tak to bylo, no. No ne, já vím, ale zajímavý je, že ta pravda, která má svou hodnotu, nakonec je smazaná tím, nebo není smazaná, ale je jaksi ponížená tím, že se o tom píše, jako že to je všecko jedno. Že člověka to musí pobouřit, že tu pravdu, která má pro něj důležitou hodnotu, nakonec smázne někdo tím, že napíše dále podepsali, nebo noviny to píšou. No ale já jsem to v té době nevěděl a mě to jako... Rozumíte tomu, já jsem to nedělal proto, aby se jednou psalo to takové věci. Já vím, že ne, věci. Ne, mě to jenom tak zaráží, protože člověk si to říká, jestli tak dělají celou historii, potěš pánbů. A já si myslím, že jo, dost věcí je tak. Jo? No. Luděk Munzar! Thank you.